Manželství není žádný holubník. Žádný. Manželství není žádná prdel. Tak je nový ty počátku, ty jo. Bright blessed day, the dog say good night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, pretty in the sky, also on the faces. Nápadně. Budete tedy mít stejná práva i povinnosti a o všech záležitostech své rodiny budete rozhodovat společně. Nebudete nadřazeni jeden druhému ani ve věcech osobních, ani majetku. Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete ve svazek manželský s přítomnou nevěstou, slečnou Androu Kleinhantrovou. Ano. Děkuji vám. Nyní se táži vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete ve svazek manželský s přítomným ženichem, panem Pavlem Breníkem. Ano. Děkuji vám. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právě vstupní prstínky a potom první manželským polibkem. Děkuji.
No jak řekneš nic, no to jsem teda pak vyjedala. To já. Ale taky je toho strýňu. Zase rejže! Nějaký třeba lůžky nebo flexu. A co dáš? Bys jich chtěla zapil. Zajď bezdovou destičku. Lůžky? Kýpačky tu jsou. To je stejný, to jsou pěkný. Jsou tu pí? Počkej! No? No, manželku. Tak to si chci platit. Zase! Třeba Martine, ty se taky ženíš? Manželství není žádný holubník. Manželství není žádná prdel.